Večer, já bych vás chtěl přivítat na další diskuzi v rámci 5. ročníku Palmofest. Dneska s rumunským souborem jenom pár slov na úvod. My tyto diskuze organizujeme jako setkání tvůrců s publikem, takže kdykoliv budete mít jakoukoliv otázku, prosím, ptejte se. Je tady kolegyně s mikrofonem, prosím, počkejte si na mikrofon, protože my tuto diskuzi nahráváme a potom ji zveřejňujeme na festivalovém webu. My teďka začneme s režisérkou a s producentkou tohoto dnešního představení a připojí se nám herci postupně během diskuze. A já bych rád předal slovo Báře Etlíkové, která je moderátorkou dnešního večera, a na začátek Katinka a Anna začínají debatu a pak se k nám připojí na díky. Dobrý večer, všichni vás tu vítám. A jako úvodní otázku bych ráda položila takovou, která by nás trochu uvedla do kontextu, v němž tato inscenace vznikla. Stalo se tak v rumunském divadle Teatrul Andrei Mureșanu v hlavním městě Župy Kovasna Sfântul Gheorghe, které má přibližně 56 000 obyvatel a jedná se tedy o regionální město. Chtěla bych se zeptat, jaké je to prostředí, jaké místo v tomto prostředí zaujímá tato divadelní scéna a pro jaké publikum tvoříte? Good evening to all. My first question would be to place better the context of production that we just saw. So you are from the theatre of Andrei Mureșanu, from a regional town which counts approximately 55,000 people. So could you describe somewhat what is the environment in which you create, and what is the place like, and what is the audience like that you create for, in fact? Yes, we are from the city of St. George in the Covasna County, which is in the heart of Transylvania. It is a profoundly cultural type of town, even though it's a really small one. It's below 50,000 inhabitants right now, but even so, we have 4 theaters, a lot of exhibitions, music, so size really doesn't matter because the activity inside the town is really, really active, and that somehow obliges us to make qualitative productions because our public is really educated and they really need all the time innovative and well-established type of productions. The beneficiaries, so the main public segment is between 16 and 25 years. So it's also important to have in mind who is our audience and who we have to produce for. This production was a very loved one. We played very happily. The actors also liked to play it a lot. The audience always was exciting to see the production, and it was our second working together with Katinka. The first production was also a hit, and that was the main reason for which we really wanted to move on in a new production, which is the Golden Dragon that you saw tonight. Že ano, my jsme z města St. George v Transylvánii, a ačkoliv je to malé město, které nemá jen tady 50 000 obyvatel, tak je to velmi kulturní město, kde máme 4 divadla dokonce, koná se zde hodně výstav, hodně hudby, takže ta velikost není úplně to, co je důležité. Naše publikum se hodně zajímá o kvalitu. Je to vzdělané publikum, které očekává, že budeme inovativní. A kdybychom se podívali na tu věkovou strukturu, tak převážně my cílíme na
až 25 let. To představení, které jste viděli dneska, je nám velmi blízké, máme ho velmi rádi, my herci a publikum také. A je to vlastně naše druhá spolupráce s Katinkou. Ta první byla velmi úspěšná a proto jsme také navázali tím představením Zlatý drak, které jste viděli dneska. Já bych teď měla otázku na pořadatele Palmofestu. Chtěla bych se zeptat, při jaké příležitosti vybrali tuto inscenaci do svého programu, co je k tomu vedlo a jaké otázky si případně zodpověděli nebo kladli při tom výběru. So my second question goes to the organizers of the Palmofest festival, and I would like to ask you, why did you choose this production, and what questions did you ask, and whether it answered them or not? Mikrofon, dobrý večer. Jednoduše, to představení nás velmi zaujalo. Ono, letošní ročník je trošku specifický. Vy, co chodíte na festival delší dobu, tak víte, že festival tematizujeme co do nějakého společného tématu, k tomu vybíráme inscenace a zároveň se snažíme o nějaké zeměpisné fokusy. Ten poslední fokus bylo Maďarsko v roce 2019. Letošní ročník, který nazýváme Untitled Yet, je takový festival in progress a máme tady, jsme strašně rádi a děkuji tvůrcům za dnešní představení. Máme tady první představení z Rumunska, na které jsme se chtěli soustředit, a je to inscenace, která se současnému rumunskému divadlu, tak jak jsme ho zatím s Michalem Langem, co by ředitelem festivalu, poznali, tak se velmi vymyká svojí estetikou a svým herectvím, a zároveň je to divadlo, které, což je pro nás důležité, podtrhuje nějaké současné politické otázky, minimálně konzumního světa. Takhle bych na to odpověděl. Abych se nebral příliš moc prostoru, protože ten prostor má dneska patřit našim rumunským kolegům. So to give a simple answer, it's a production that caught our interest, and to say a few words about this year's festival. So it's a somewhat specific one, given the context. You perhaps know that the Palmofest festival is a theme-based one, so that's what we base the selection on, and we also have a geographical focus somewhat. So in 2019, which was the last edition of the festival, the focus was Hungary. And in 2021, this year, the title of the festival is Untitled Yet. And it's a sort of festival in progress. And also it's the first time that we have Romanian theatre or Romanian ensemble presented here. So thank you so much for that. And when we were choosing the production, then Michal Lang, who is the director of the festival, and me thought that it's somewhat different because it shows the contemporary Romanian theatre in a different perspective. It brings different aesthetics, somewhat different acting, and it also underlines the political issues of the contemporary world. But I would like to give space to you, not to... Tak já bych ještě zkusila položit jednu otázku do publika. Všimla jsem si, že tu máme hodně odborníků, divadelních kritiků, případně přímo odborníků na německojazyčné drama. Chtěla bych se zeptat, jestli náhodou by někdo z našich přítomných
posluchačům nechtěl zasadit tuto inscenaci do kontextu zhlédnutých Schimmelpfennigových inscenací, nebo jestli pro něj byla nějakým způsobem významná. To samozřejmě nepovinné. Before getting to you, I have one question to our audience. There have been many theatre critics, specialists in the audience who focus on German language drama. So how do you see this production if you take in account Schimmelpfennig's work in his other productions? Jestli je tu někdo, kdo by rád odpověděl, tak můžete zvednout ruku, já bych nevěděl. Není tu nikdo. Tak v tom případě, pokud nemáte jinou otázku už teďka na tvůrce, tak bych přistoupila k další otázce a tentokrát ji adresuji hercům této inscenace. Jde o to, že jak bylo před chvílí zmíněno, jedná se o velmi netradiční přístup k herectví, velmi fyzický, velmi pohybově náročný. Chtěla bych se zeptat, jestli je pro vás tady ten styl práce běžný, jak moc velkou výzvu pro vás představoval, jestli jste musel speciálně trénovat. Okay, so we don't have any answers from the audience. So I would like to get back to you, actors of this performance. And I would like to ask you, since this is a not traditional approach to acting, it's a very physical one, very demanding too. So is it a style of acting that you take usually? Is it common for you? Or was it a challenge and you had to train and rehearse for it, especially? Good evening. Yes and yes. It is somehow we have been in other performances which involved a lot of physical and movement instead of having been based on text and classical stuff. But also, yes, this was for all of us, I think, somehow special because of how it's been thought. And this is about the concept of the director, of Katinka, and the most important thing, as far as I'm concerned, was that the first day when we met, she knew exactly what she wants with this performance. She had in mind, of course, her and the choreographer and the scenographer. They knew exactly what they wanted, and this was what made it a little bit easier for us, because to be honest, at first I didn't have a clue of what's going on. I didn't understand the text, I didn't understand the story, I didn't understand anything. And I've been through a lot of, I've read a lot of texts, and this was really, it was so mixed in my head for the first week, perhaps. And then we started having a workshop on movement. I didn't understand exactly what was for, and we were, what the hell is going on here? And then slowly, of course, we got it. And then we came to Prague. That's the story of our show.
one special thing. It's the only show that I have been, and I think it's a national record anyway. It's the only show that before the premiere we had 44 run-throughs. Yes, general rehearsals, 44, which is death. Yes. Yes. My calling. For me, I think it was the hardest part to make this show. Takže abych odpověděla na tu otázku, tak je to ano a ano. A i když už jsme samozřejmě v minulosti dělali jiná představení, tak to nikdy nebylo takhle fyzické a pohybové, bylo to mnohem víc klasické a založené na textu, takže tohle bylo něco hodně speciálního. Ať už se jedná o vlastně tu myšlenku nebo ten koncept, který Tinka měla. A to, co já vnímám jako velmi důležité, je, že vlastně už ten první den, kdy jsme se s ní setkali, tak ona věděla úplně přesně, co chce. A stejně tak choreografka a scénografka, takže tímto nám to velmi usnadnili. Ale i přesto, tak vlastně na začátku jsem vůbec nechápala, co se po nás chce, nerozuměl jsem tomu textu, nechápal jsem ten příběh, prostě mi to celé unikalo. A takže ten první týden to bylo takové hodně jako smíšené, co se týká pocitů. Pak jsme ale měli workshop, který se týkal pohybu. A pořád jsem teda nic nechápal a říkal jsem si, pane Bože, co má tohle být. Ale pak pomalu se to nějak prostě pohnulo kupředu a nakonec jsme jeli do Prahy. Ale ještě bych chtěl zmínit jednu speciální věc, a totiž, že si myslím, že to je vlastně jediné představení, bude to asi i národní rekord, kde jsme před premiérou měli 44 generálních zkoušek 2 ráno, teda 4. Okay. Tak pro 44 generálních zkoušek, takže jsme mysleli, že u toho skutečně zemřeme. So for me it was the same as his experience, but imagine I was tired and dead after the warm-up. So that's all. Já mám úplně stejnou zkušenost jako tady můj kolega. Připadala jsem si mrtvý a unavený ještě v té počáteční fázi. Bych si na to chtěla navázat, to vyznívá jako, že estetika této inscenace tedy není úplně běžná. Jak na ní reagovali diváci i na tu angažovanost? Měli jste nějaké výraznější odezvy, pozitivní nebo negativní? Judging by our comments, it seems like this is not a common production. So, what was the reaction of the audience? How did the audience react? And the critics. So we have been performing a lot in the current context because we were somehow lucky to actually perform during the pandemics. We also have a small tour just national-wise, which was a huge surprise because we really wanted to show our performance to as many cities as possible. And as soon as we played in one city, the second day the city entered in quarantine. So we had a lot of moral issues because we thought that we might do something wrong, but it wasn't so because we were all healthy
and the public was always very happy to see the show. The critics also received it very well, but because of the pandemics, it was a short number of critics who had the possibility to actually see the performance live. And it is not the type of performance that it has a truly good impact shown online. We used this possibility as well, but it's not as impactful as we would want it. It really needs to be seen live, and we really hope that after the fourth wave, maybe it won't come a fifth one, and we can actually play it live as more as possible. My jsme byli vlastně štěstí, že jsme mohli hrát i během pandemie, dokonce se nám podařilo udělat takové malé turné po Rumunsku. To pro nás bylo poměrně velkým překvapením a samozřejmě jsme chtěli to představení předvést v co nejvíce místech, ale několikrát se nám stalo, že jsme vlastně odehráli to představení a pak se všichni, celé město ocitlo v karanténě. Takže jsme měli takové morální dilema, jestli náhodou neděláme něco špatně, ale jsme si řekli, že vlastně my jsme všichni zdraví a publikum má radost, že to představení může vidět. Co se týče reakce kritiků, tak ty byly vesměs pozitivní, ale je také pravda, že nemnoho z nich mělo tu příležitost vidět představení živě. A tohle není úplně ty představení, které by se jako ideálně hodilo na zhlédnutí online, i když to jsme také, tuhle verzi jsme také měli. Takže doufáme, že po té čtvrté vlně pandemie nepřijde pátá a budeme moct hrát co nejvíc živě. Měli jsme tu otázku z publika. Já bych měl ten dotaz, vy jste zdůraznila tu pohybovou stránku toho představení, mě by zajímalo, co k tomu a předtím jste pokládala dotaz, jakým způsobem to zařadili do těch Schimmelpfennigových představení. Já jsem jich teda viděl velké množství v německé oblasti a tedy takové pohybové divadlo jsem neviděl. Nýbrž naopak jsem viděl soustředění na ty komentáře, na slovo a tak dále. Čili by mě zajímalo, co vedlo paní režisérku k tomu, že inscenovala Schimmelpfenniga tímto způsobem. You mentioned the focus on movement in this performance, and you also asked about Schimmelpfenniga's other performances and reaction to this one in comparison. So I've seen many of his stagings, but I haven't seen one yet until today that would focus so much on movement. I've seen others that focus more on text or the comments in the text. So I would like to know what brought you to emphasize the movement part so much. For me. So there are two arguments. First of all, I generally do so. I call the theater that I do theater of consciousness. Theater of consciousness involves theater as an experience. Considering that from the beginning we thought of a performance addressed to an international audience, though we as Romanians, having a lot of migrants, a lot of economical migrants abroad, like almost 9 million throughout the world, for us it's a very touchy subject. I mean, the little Chinese could be just as well a little Romanian. But what we wanted to do is to create this experience to the audience. I mean, to see the exhaustion, to see what it means to fight for survival every day without social protection. It is a political show, but it wants to build empathy. The focus was on empathy. This is on one hand, and on the other hand, aesthetically wise, it is a type of play, so the fact that they are always doing, or almost always doing something else, or in another rhythm with their body than what or how they are speaking, it's something that creates a tension. This is a key of playing, which we created, inspired from Brecht, of course, and the epic theater, but that generates tension within the actor. So basically it's the same mechanism that it's created within the performance and that should be created between the performance and the audience.
vědomí nebo svědomí, dalo by se to říct také. A cílíme hodně na mezinárodní publikum. Tohle je text, který se vlastně zabývá pohledem na migranty a v tomto kontextu můžu zmínit, že Rumuni jsou často migranty. Je nás na 9 milionů rozprášených po světě, takže vlastně ten čínský kuchař by mohl velmi snadno být Rumunem. A my jsme skrze ten pohyb chtěli vlastně také vyjádřit to, nakolik je tato role náročná, jak vlastně náročný ten boj o přežití. Takže je to i politické představení, ale které se vlastně snaží vyvolat určitou empatii. A v tomto sledu vlastně je i to, že herci se hýbou tak trošku mimo ten text, že vlastně ještě sdělují něco jiného a navazují tím kontakt tedy mezi nejenom tím představením, ale i publikem. Tak, měli bychom se nacházet v posledních 10 minutách debaty, tak zhruba. Chtěla bych se zeptat, jestli by se někdo chtěl ještě na něco zeptat z publika. Pokud ne, tak mám ještě jednu otázku pro režisérku, a sice jestli tato estetika, tento přístup, který právě popsala, má nějaký vzor v současné rumunské divadelní tvorbě, nebo jakcí režiséři nebo divadla jsou jejími oblíbenými, nebo jejím oblíbeným prostředím, kde se cítí doma, nebo kde nachází inspiraci. So we're having about 10 minutes left for the discussion. And so I would like to ask Katinka, director of the performance. You described a bit your aesthetics and your approach. And I would like to ask you where do you look at some examples in contemporary Romanian theatre, or who are the directors that you like? Where do you draw your inspiration from? Wow, so this performance is not representative for Romanian theatre. Romanian theatre is not a movement theatre. Romanian theatre is quite a classic sort of theatre, inspired by the Russian tradition. It's a realistic theatre, it's focused on the actor and the text. So this is not usually what happens there. In order to do this type of performance, I work with a choreographer, a quite well-established international Romanian choreographer called Simona Deaconescu, and together we developed an aesthetics. This is, I think, our 5th collaboration. So it is a theatrical language because me as an artist, I mean, I might seem young, but actually have 10 years of experience. I felt like challenging Romanian theatre. I felt like I ended this phase of my life where I get inspired by others, and I feel like bringing in my own personality and bringing in another type of aesthetics that challenges the audiences, because we are talking about audiences, and because in Romania we had a long tradition within theatre, especially during communism. It was very important. It was a place of dialogue, it was a place of community, and that tradition was somehow lost. So at this point we have around less than 30% of the population that actually goes to cultural acts, whatever, theatre even less. And I wanted to create an experience that travels with them outside of the performance hall. That was the idea. And then, because we are talking on a text-based tradition, I felt like movement and something that helps the actor become, actually seeing this becoming on stage. Theatre is becoming, theatre is experience. Also needs to have a language that helps the performer transform. So it is rather about how not to do the same Romanian theatre. But I would also like to say that we also have some great creators. I would mention just a few. Most of them already work internationally, so you might have heard about them. Like Janina Cărpunaliu, Eugen Gebeleanu, Radu Aflim would be my
personal favorite 3 Romanian directors. Janina is also a playwright, so. Takže určitě tohle představení není úplně reprezentativním kouskem, pokud jde o rumunské divadlo, které je spíš realistickým divadlem, klasickým, hodně inspirované ruským divadlem zaměřeným na text. Takže já vlastně pracuji s choreografkou, která je Rumunka a je tedy poměrně známá i ve světě, Simona Diagonescu. A v tomto představení jsme se také snažili položit vlastně před to rumunské publikum určitou výzvu. Chtěli jsme, aby jsme do vlastně té lidskosti přinesli nějakou novou estetiku, aby jsme přinesli, jak jsem říkala, tu výzvu a chtěli jsme také, aby vlastně něco takového zaznělo v tom rumunském divadle, které dřív bývalo velmi důležité během komunismu, zejména bylo to vlastně místo pro dialog a to se pak vytratilo a v dnešní době chodí do divadla méně než možná 30% obyvatel. Takže my jsme chtěli vytvořit nějaký zážitek, který by si publikum odneslo sebou i mimo ten divadelní sál. A pokud bych ještě měla tedy zmínit nějaká jména režiséry, kteří mě inspirují, a tady teda vyjmenovala paní režisérka 3 jména, ale ta nejsem schopná tady v češtině zreprodukovat. Ještě bych se chtěla zeptat, jestli někdo z diváků nemá otázku nějakou. Ano, tam. Hello. Yeah. Sorry. If I could just maybe not a question, but a short comment. Firstly, I would like to thank you very much for the performance, and secondly, there's one thing I especially enjoyed, even though it was in a different language I do not understand. Still, I was able to see the different approaches or levels or points of view in a really postmodern manner, as this is a postmodern theater, and it was mainly through acting. There was just a commenting, there was being it or becoming it, exactly as you said it. And I would like to thank you for that, because that kind of really worked for me. There was like, whoa, it's not like it's not the narrator and the actor, there's like 5 levels, so there can be more. Sometimes we can go against it, sometimes we can go with it. So it was. I could listen to it, I could understand it, even though it was in a completely different language. So thank you for that. Pardon, tak já to je možná se zopakuju úplně krátce česky, jen jsem chtěl poděkovat, že je to jako možná ne otázka, ale krátký komentář a chtěl jsem moc poděkovat za to představení, protože jsem se ho užil. A co jsem si obzvláště užil, je, že je herectví v tom představení, který mě opravdu přišlo, že pracovalo s mnoha různými levely a opravdu to bylo hodně v tom postmoderním přístupu toho, že nasvěcovalo tu realitu těch postav z mnoha různých úhlů skrze to, že se herci stávali těma postavami, někdy byli nějakým vypravěčem, někdy se do toho postupně dostávali, někdy šli proti tomu a těch levelů tam opravdu bylo mnoho, tak za to jsem chtěl poděkovat. Ještě nějaká zpětná... Pardon. Ještě nějaká zpětná vazba nebo otázka z publika českého? Já budu mluvit rumunsky a pak to přeložím do češtiny. Bună seara, aș vrea să vă felicit pentru spectacolul foarte reușit. Au fost și sunt aici oamenii care vorbesc și înțeleg limba română și aș vrea, n-am auzit când am avut premiera în ce an,
și care este viitorul spectacolului acum în România. Já jsem tady souboru gratulovala k úspěšnému představení a ptala jsem se, kdy byla premiéra, tak jsem se dozvěděla, že v roce 2019 a ještě jsem se zeptala, jak to tady bude teď v Rumunsku pokračovat, jaké mají vyhlídky. That took place in 2019, so it wasn't the luckiest situation. Still, we had the opportunity to play it at home as much as possible. We also were the beneficiaries of outside financing for our national tour. So the plans from now on is to take it as much as possible outside. Now we have the road trip experience. Nationwide, we had the opportunity to show it. So now we would like to show it outside our boundaries as much as possible, but that depends extremely much from the pandemics and the context we all go through now. Takže už tady zaznělo, tak premiéra proběhla v roce 2019, což nebyl tedy úplně nejšťastnější moment, ale i přesto se nám povedlo mít mnoho repríz. Také se nám podařilo získat financování, které nám umožnilo vlastně vyjet na to turné. A ty naše současné plány jsou dostat se víc do světa s tím představením, protože už jsme ho odehráli mnohokrát v Rumunsku, takže bychom rádi s ním měli i mimo hranice a to samozřejmě v tuhle chvíli záleží také na tom, nebo zejména na tom, jak se bude vyvíjet pandemie. Planned in 2020. We supposed to go to Lithuania and also to Russia. We had online participation in festivals also in Georgia or in Russia, but this is our first international physical experience. So for us it's a really, really important step forward as well. Jsme měli nějaké cesty do zahraničí naplánované v roce 2020. Mělo to být do Litvy a do Ruska, ale to se pak neuskutečnilo. Hráli jsme také na online festivalech v Gruzii a v Rusku, nebo ruských a gruzijských takhle, ale tohle je vlastně naše první zahraniční zkušenost, takže je to pro nás velmi důležité. Ještě je prostor na úplně poslední kratulinkou otázku. Ano? I don't know if it will be a short question, but I will try. Hello, thank you for the performance. I wanted to ask about the ending of the performance, because it was very different than the rest of it. It was very, I felt like it's very directory, it's like very different than the text and the aesthetics, the movement of the rest of the performance. And I wanted to ask if my interpretation of it, that the immigrant is actually literally becoming a piece of meat for, like, it's the critics of consumerism, that if I do interpret it right, or okay, maybe if you could give any comment on it, because I think it stands out in the whole thing. Well, yes, you put it very nicely, as it is a critic of capitalism, it is a critic of nowadays humanity, it is a critic of the society we created, it is a critic of the fact that we don't take responsibility for creating such a society, it is a critic of the fact that abuse gives birth to abusers, it is a critic of the fact that there is a sort of Western colony that expands throughout the East and throughout Asia and throughout South America as well. It is a plague. And it shouts out for humanity. I think we are past politics, past economics, past everything, and I think nowadays context brings even more the impression
that we need to go back to the basics and we need to care about the other in order to do good by ourselves for the present and the future as well. And now if we're talking about aesthetics, about the ending as well, why is it different? It's because that's what they become. I mean, as you can see, the actors are extremely sweaty at the end, because that is the effect of the experience they had, but this is the effect of the politics and the way we run our society. This is the effect. And I thought it was very important to face it, because we can hide behind aesthetics and talk about what a nice song and what a performance, what the actors did, but actually we're talking about something that is extremely real. And I somehow wanted to find another way, I mean, not documentary theater, not making a thesis about it, but forcing the audience to face the consequence. I hope that leaves them with some questions. I hope that brings some empathy to them, and I hope anytime they get into a situation where they encounter a migrant, I don't know, somebody they know gets into that sort of situation, they care. Teď bychom to měli ještě nějak krátce přeložit. Takže ano, je to kritika kapitalismu, je to ale také, nebo konzumerismu, jak bylo zmiňováno, ale je to také kritika vlastně dnešní společnosti, lidskosti, toho, že nebereme zodpovědnost na sebe za to, co děláme, že to vlastně umožňuje následně zneužívání, že tady na západě máme tu moc v rukou a expandujeme i díky tomu, že si podmaňujeme východ nebo Asii, ale i Jižní Ameriku. Vlastně v dnešním kontextu se nacházíme v takovém období post všeho, postpolitickém, postekonomickém a myslím si, že je na čase, abychom se vrátili k těm základům, abychom se začali zajímat o druhé a abychom začali dělat něco, co bude dobré nejenom pro naši současnost, ale i pro budoucnost. A potom, co se týká té estetické části nebo estetiky představení, tak například na konci vidíte herce už úplně spocené, umořené a je to vlastně přesně to, jak na nás působí ta naše současná politika. Takže my jsme vlastně nechtěli tu estetiku využít k tomu, abychom se za ní schovávali. Chtěli jsme naopak být extrémně skuteční. Chtěli jsme, aby v tom lidé mohli něco si najít, něco jiného. A já doufám, že pak můžou odcházet z toho představení a klást si různé otázky, ale že to v nich také vyvolá určitou empatii. Že až vlastně se třeba někdy potkají s nějakým migrantem, tak to prostě pro ně bude člověk, na kterém jim může záležet. Nadešel čas na to, abych vám všem poděkovala za pozornost, za odpovídání, za otázky a doufám, že se debaty přesunou třeba do foje nebo do baru. Thank you very much for your attention, your answers, comments, questions, and if you like, you can continue the discussion informally in the bar of the theatre.